za vodou, za horou, už pomalu svítá, za vodou. Praha, Obecní dům, dnes dopoledne. Zde dochází k setkání předsedy federální vlády Ladislava Adamce a zástupců Ústředního výboru Národní fronty ČSSR s představiteli občanského fóra v čele s Václavem Havlem. O setkání byl mimořádný zájem našich, ale především zahraničních novinářů. Šlo vlastně o pokračování dialogu z úterý. Potvrzuje se tak zájem na společném řešení problémů, které v současné době existují. Hovořilo se zde otevřeně o požadavcích občanského fóra, tedy propuštění dalších politických vězňů, vytvoření komise federálního shromáždění, která by měla prověřit události 17. listopadu letošního roku. Diskutovány byly otázky svobody tisku a další. Za vodou, za horou, tvůj pohled mě vítá. Za vodou, který se ujal taky jako jedna z organizací toho dnešního památného dne, aby nějakým svým způsobem taky přispěl. Takže děti tam mají svoji dílničku a my tady máme něco, čím možná trošičku jsme chtěli překvapit, že to chtěli jsme do toho zavlézt hodně moc lidí, aby s námi zjistili, jak to tehdy vlastně probíhalo po tom 17. listopadu. Takže já budu jenom taková předmluva krátká. Samozřejmě nebudu vůbec opakovat ty věci, které jsou tak notoricky známé, jako přímo ten den 17. listopad. Spíš jenom připomenu ty dny, které následovaly. A sice 18. listopadu už víme, že studenti vysokých škol a herci zahájili týdenní okupační stávku. V neděli 19. listopadu vzniklo občanské sdružení, beru to kofrem, máme na to jenom hodinu. Takže v úterý 21. listopadu poprvé jednal s protestující veřejností premiér Adamec. A středa 22. listopadu vedení KSČ odvolalo pozůby ozbrojené lidové milice, které přijeli ze všech krajů. Ale už ve čtvrtek, den poté, 23. listopadu v generálním štábu Československé lidové armády byly přípravy dokončeny k vojenskému zásahu proti demonstrujícím. Takže jestli si někdo myslí, že to byla nějaká legrace, tak to opravdu legrace nebyla proti kteří s odvahou se do toho dále pouštěli. A neděle 26. listopadu. V modrém salonku obecního domu se právě ocitáme. Byl to barák, kde byla socialistická strana. A v té neděli 26. listopadu začaly tyto rozhovory. Prosím vás, ještě teda přeruším. Tam jsou židle, můžete si sednout. Ano? Nepočkáme na vytažení těch židlí? Počkáme. Všichni jsme to špitně, už to máme praxi, ne? Ještě než se usadíte, já bych teda ještě předeslala, že záznam z toho zasedání autenticky byl nahrán a zapsán v této knížce Vladimíra Hanzla, který se také tady toho zasedání zúčastnil. Takže máme to autentické, nic jsme si z toho nevymysleli. Leda něco málo vynechali, jak mi bylo řečeno, ty jsi si zkreslila dějiny. Já jen doplním, že Vladimír Hanzel byl tajemník Václava Havla. Děkuji. Potom ještě i mnoho dalšího. Dále? Teď. Tak my se spolu neznáme ještě, jo? Já jsem Havel. Já jsem Adamec. Těší mě. Dámy a pánové, já se jmenuji Kučera.
Jsem předseda Československé strany socialistické a ve smyslu usnesení našeho ústředního výboru jsem se podjal určité takové zprostředkovatelské mise, aby se toto setkání sešlo. Z vaší strany bylo přání, aby se ho zúčastnili vedoucí představitelé komunistické strany Československa, především předseda federální vlády Ladislav Adamec, a myslím si, že jsme udělali všechno pro to, aby mohl být dialog zahájen a abychom se mohli pokusit o sondáž vašich názorů, představ, návrhů a dojít k nějakému politickému řešení současné situace. Prosil bych soudruha Adamce. Tak já nezačnu. Musím představit, kdo tady se mnou je. I když jsem si to nevybíral, aby bylo mezi námi jasno. Soudruh Moho, napřed je tady soudruh Krejčí, to je od nás pracovník ze sekretariátu. Soudruha Mohory tu znáte, předseda ústředního výboru Socialistického svazu mládeže. Doktor Ozarčuk je ode mne ze sekretariátu, ministr Čalfa. Ve vládě zabývá se problematikou legislativní činnosti. Soudruha Mečla, Děkan právnické fakulty. Tak, děkan právnické fakulty, jinak je to člen České národní rady a předseda. Předseda ústavně právního výboru České národní rady. Soudružka Němcová, předsedkyně ústředního výboru žen. Soudruh Herman, vedoucí tajemník brněnské oblasti. Pavel Mirek, tiskový mluvčí naší vlády. Soudruh Koledník, předseda tělovýchovné jednoty a tajemník Španěl. Tajemník ústřední rady odboru. Takové je naše složení. Já jsem občanským fórem zmocněn poděkovat organizátorům tohoto setkání, kterým je, jak jsem se právě dozvěděl, strana socialistická, a jsem zmocněn poděkovat samozřejmě tady panu předsedovi vlády, že jste nás takto přijali a že můžeme jednat. Bohužel není moc času, budeme muset jednat rychle a věcně. Já bych představil naši stranu. Ano, tam je, prosím pěkně... Soudruh Hruška, toho už znám, s tím jsem jednal. Ano, Hruška, horník. Doktora Jičínského asi znáte. Václav Malý, katolický kněz, mluvčí občanského fóra. Eda Kryzeová, spisovatelka. Můj tajemník Vladimír Hanzel, hudební publicista. Martin Mejstřík. Už jsme taky jednali spolu. Šéf studentů. Petra Čepka. To taky znám. Však toho známe z obrazovky. Asi znáte z televize. A tady to je doktor Wolf. Klaus. Promiňte, chtěl jsem říct Klaus, ekonom z prognostického ústavu. Saša Vondra, publicista, v současné době mluvčí Charty 77. Horáčka a Kocába asi představovat nemusím. Mají velkou zásluhu na tom, že se tady scházíme. Nazvali se Most a ten most se opravdu povedl, jak se ukazuje. My jsme jaksi připraveni jednat velmi konkrétně. Ale samozřejmě nejprve budete mluvit asi vy a pak teprve my, že? Tak abychom skutečně jednali racionálně, tak mi dovolte několik poznámek. Já si myslím, že se společně nemusíme přesvědčovat o tom, že situace je velice vážná a že je třeba něco udělat pro její uklidnění. Já si myslím, že jsme asi jednotní. O tom se nemusíme přesvědčovat. Měli bychom dneska nechat stranou různé prestižní otázky a možná urážky z minulosti a skutečně se shodnout na konkrétním postupu. Lidé nás budou posuzovat podle toho, jak se dokážeme povznést nad minulost a sjednotit se na tom, co požaduje většina lidí. Tam bychom měli najít společnou řeč, společný jazyk. Je samozřejmě pár hodin před generální stávkou. Musíme vzít na vědomí, že tomu už nelze zabránit. To je rozjeté, to je třeba se tak na to dívat. Musíme se ovšem při této příležitosti poradit, jestli máme možnost, výsledek nebo průběh generální stávky ovlivnit. Já teď nemluvím už jen jako předseda federální vlády, ale i jako člověk, který v této zemi zodpovídá za ekonomiku.
Jestli připustíme v pondělí, že by nám někde nepřetržité provozy přerušily práci, jestli bychom připustili, že zastaví práci doprava a celá řada těch rezortů, mám obavy, že se dohromady obrovsky zkomplikuje situace v národním hospodářství. Já se domnívám, že stávka je vyhlášená a že by měla mít zachován politický charakter. Že by měla být jako taková manifestační. Ale že bychom se měli shodnout na tom, aby vytrvala jen několik minut. Aby ty provozy, které skutečně by způsobily značné škody v národním hospodářství, stávku takto nebrali. Brali ji takto, tak jak říkám, politicky, manifestačně. Nikoli, aby šlo třeba, že se práce přeruší na hodinu, na 2 hodiny. To bych byl rád, kdybyste tyto otázky zvážili a kdybychom si dohodli na nějakém dalším postupu. Samozřejmě, vy budete uplatňovat ještě celou řadu požadavků. Já budu rád, když je takto otevřeně řeknete. Do dnešního dne z naší strany, ze strany vlády i politické strany, komunistické strany, jsme řadu vašich námětů realizovali. Je otázka, jestli je to dost nebo málo. To se vyjádřete vy. My posoudíme věci a zaujmeme stanovisko. Já dnešní dialog beru jako pokračování dialogu s těmi, kteří u mě byli minulý týden. My jsme udělali první dialog bez programu, bez nějakých práv na to, abychom to uzavřeli. Dneska je dialog druhý. Ale myslím, že už od dialogu prvního řadu námětů jsme realizovali. Čili jsme nezůstali na místě, šli jsme dál. Asi ani dnes nebudeme schopni na všechny otázky dát konkrétní odpověď. Protože já se řadím mezi lidi, kteří chtějí mít pořádek a systém. Některé věci jsou dány zákonem, zákon se musí měnit. Zákon se musí velice rychle přepracovat, ale je to zákon. Čili on musí mít určitá svá práva, určité své náležitosti. Takže já se nevyhýbám tomu, že potom na vaše požadavky odpovíme, ale byl bych nerad, abyste si mysleli, že asi všechno mojí návštěvou u vás budeme schopni realizovat zítra. To říkám otevřeně a myslím, že jsem mezi rozumnými lidmi, že asi toto pochopíte. Samozřejmě, i ve společnosti probíhá kvás. A prosím vás, je třeba vzít na vědomí, že i ten kvás má svůj nějaký čas. Že nelze najednou udělat takové radikální změny, které by vyhovovaly vám třeba podle vašich představ. I když se budete snažit, abychom se dopracovali k maximální možné jednotě, shodě názoru. Já nechci dál mluvit, protože jsem zastánce myšlenek, jednejme konkrétně, věcně. Dneska na velké diskuze, agitace, propagandy moc času není. Lidé chtějí konkrétní odpovědi na konkrétní věci. Pokud můžeme na ně reagovat dnes, budeme na ně reagovat. Pokud na ně nemůžeme reagovat dnes, můžeme se sejít zítra, pozítří, po pozítří a říct si konečné stanovisko. Tolik z mojí strany. Můžu teda promluvit za naši stranu? Jistě. Já strašně vítám postoj pana předsedy vlády, protože přesně tak to cítíme my, že dnes už není čas na nějaké deklarace a výklady a analýzy, ale že se musíme dohodnout. My navrhujeme postupovat v jakési časové posloupnosti témat. První téma je dnešní manifestace, protože je nejdřív ve 2 hodiny na Letenské pláni. Druhé téma je zítřek, generální stávka a otázka, co bude po stávce. Nejprve bych se zeptal, zda byste souhlasili s takovým způsobem jednání, abychom postupovali tedy v časové posloupnosti. Co bude dnes, co bude zítra, co bude pozítří, za měsíc, za rok, aby jednání mělo strukturu, ano? Bez všeho. Pokud je o dnešek. O manifestaci na Letenské pláni, kam zdá se, přijde dost lidí, přestože sněží a přestože si myslí, že ji bude vysílat televize, asi nebude. Máme zcela konkrétně zatím jenom jednu otázku a zároveň hned řeknu, jak je myšlena. Chceme se zeptat pana předsedy vlády, zda by byl ochoten vystoupit na této manifestaci.
Byl by uveden jako host občanského fóra a mluvil by krátce v zájmu všech, abychom tam nemrzli a aby se lidi dole neumačkali. Co se týče obsahu jeho proslovu, samozřejmě si neklademe žádné podmínky, to je věc pana premiéra, co řekne. My bychom však uvítali, kdyby se pouze osobně vyznal z toho, že udělá vše, co je v jeho silách, aby byl co nejdříve započat skutečný dialog. Tohle je předběžné ještě. Skutečný dialog vlády s občanským fórem na různých úrovních a o různých tématech. Kdyby toto pan předseda vlády řekl, tak ta plán bude buráce, bude to dobrý, ale nechci mu předepisovat, co řekne, to je samozřejmě jeho věc. To je tedy první bod dnešek. Můžu na to odpovědět hned? Ano. Abychom zasypávali jednu štátu druhou, jak se říká po našem, jo? Ano. Já jsem ochoten na Letné dnes vystupit. Bezvadné Ale s jednou prosbou. No, že také vy mi pomůžete udělat všechno proto, abychom náladu uklidnili, aby dopadly stávky v rámci. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé. O tom, že ho děláme v praxi, což můžu potvrdit, poněvadž už se setkáváme s váma podruhé. A jiní se setkali. Včera bylo setkání se studenty, tady určitě pan Mejstřík k tomu potom taky stanovisko zaujme. Říkali, že 4 hodiny se bavili na to téma. Čili v praxi se potvrzuje, že se něco dělá. Čili jsem ochoten, abych to uzavřel, na Letné vystoupit s krátkým projevem. A ne proto, že je zima. Ale myslím si, že vůbec naše projevy by měly být konkrétní a krátké. Jsem ochoten tomu dialogu stanovisko zaujmout s prosbou, že žádám všechny poctivé lidi, aby skutečně ten rozval v národním hospodářství stávkou nebyl velký. Tak, jak jsem včera řekl v závěrečném slově v televizi. Ano, dobře. A prosím vás pěkně, osobní stráž, dovoz, příchod, máme jistit my, nebo máte to své? Nic nepotřebuji. Já jezdím s jedním šoférem a jeden se mnou jezdí z bezpečnosti. To je všecko. Já nic nemám. Žádný doprovod. Ani auto před, ani auto za. My nevíme, co tam bude. Může tam být prázdno, ale může tam být taková tlačenice, že se na to... No, tak mi zajistěte, abych se tam mohl nějak dostat. No tak, když řeknete lidem, že jdeme čestně jednat, tak tolik máte asi autority, že se lidi asi... Dobře, zajišťujeme my, dobře. Tím, že jste se zmínil, tím je ten nejaktuálnější bod, myslím, vyřešen. Ani my nemáme zájem na ochromení národního hospodářství, samozřejmě. Pane Havel, ale pozor, prosím. Já jsem tady řekl poznámku k těm nepřetržitým provozům a dopravě. Kdyby se nám doprava rozsypala, kdyby se nám rozsypala energetická situace, šachty, prosím vás, to nikdo dohromady v této zemi nedá. To je třeba, abychom si uvědomili. Nám nevadí, když tam budou třeba školy, prosím. To se dá všechno nahradit. Ale prosím vás, ty věci jsou nenahraditelné. Když se rozsype systém nepřetržitých provozů, nikdo to dohromady nedá. Jsou to miliardové ztráty. V téhle situaci se přiostřilo, poněvadž například v těch severočeských dolech, jakmile se zastaví pásy, tak to přestane jet. My můžeme za nás říci pouze toto. My jsme dali, což nám vypracovali odborníci, jakési základní technologické pokyny ke stávce, kde zdůrazňujeme, že nepřetržité provozy mají být zajištěny a že mají nalézt jakési náhradní způsoby a podobně. Doprava, když se... Prosím, tomu je třeba rozumět. Někteří budou stávkovat, my jim nemůžeme nic diktovat, my nejsme žádní... Můžeme ovlivňovat. Promiňte, že se do toho vyměňujeme si názory, však to je dialog, ne? Tak co? Můžu jednu věc? To je věc stávkových výborů. No dobře. Jako možná čestou zprávu pro vás, protože my diskutujeme s lidmi v divadlech a
A schází se tam lidé jaksi z celé republiky a o diskuzi mají zájem. A diskuze probíhají krásně. Tak vám chci říct, že je spousta lidí, kteří nám píší, jakým způsobem budou stávkovat. Dobře. A nepřetržité provozy třeba budou stávkovat jenom, já nevím, signálem nebo... Dobře, já jenom bych chtěl, abychom byli, prosím vás, jednotní. Samozřejmě. Tuto republiku máme přeci všichni rádi. No, to byl první požadavek, který byl vypracován. Chceme, aby ztráty. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň. Mám k tomu dvě poznámky. Z toho hlediska by bylo dobré, kdyby odpolední manifestace byla vysílána televizí i rozhlasem. Přímo. Druhá věc. My bychom měli přání na pana předsedu vlády, aby se zajistilo, že nebudou žádné provokace ze strany bezpečnosti. V posledních dnech jich byla řada. Jedno vám můžu zajistit. Televize to vysílat bude. Provokace? Bohužel, to musíme společně organizovat, aby nebyly. Ne, já mám na mysli bezpečnost, pane premiére. To je zajištěno taky. Televize to vysílat bude, když nebudou žádné věci, musí to být klidné. Já tam jdu, tak prosím vás, splňuji všecko, co po mně chcete. Děkujeme. Děkujeme. My tu stávku chápeme, jak to taky řekl v televizi, jako stávku manifestační, nikoli jako stávku určenou k tomu, aby ochromovala hospodářství. Smysl stávky je v tom, aby lidi dali najevo, že chtějí, aby hospodářství fungovalo líp. Dobře. A my doufáme, to jsem taky řekl v televizi, že tato generální stávka bude zároveň poslední. Dobře. O generální stávce jsme pohovořili. Má někdo ještě něco ke generální stávce jako takové? V tom případě bychom měli mluvit o požadavcích vztahujících se ke generální stávce. Zatím ne o dalších žádných. Ty máme až později, protože postupujeme podle časového harmonogramu. Takže byly vzneseny jakési požadavky, které jsou obecně známé. Požadavky buď to budou do konce stávky splněny, nebo nebudou. Nepochybně vás zajímá, co bude, když budou splněny a co bude, když nebudou splněny. Pravděpodobně nebudou všechny, nebo budou, nevíme. Bude stav trvalé stávkové pohotovosti, což je pojem, který může znamenat lecos a nemusí znamenat nic, ale který něco bude znamenat v každém případě, ale může znamenat něco velmi pozitivního i něco velmi nebezpečného. Bude potom záležet na rychlosti plnění základních požadavků, jak se bude situace vyvíjet. My nemáme zájem na tom, aby byla živelná vlna stávek. Ovšem, samo sebou to závisí na splnění požadavků stávky. Jsou obecně známy a my jsme schopni je konkretizovat. Které politické vězně myslíme, když říkáme, že mají být propuštěni. Máme jejich seznam. Ne, pozor. Podle problému. Ne, podle bodu. Jaké body chcete? První bod požadavku je odstoupení zkompromitovaných lidí. To bylo konkretizováno už v provolání občanského fóra. Víme všichni, o které osoby jde. My sami se domníváme, po tom, co už bylo učiněno, že v tuto chvíli bychom neměli v té věci zcela jasno, měli personální požadavky konkretizovat v tom smyslu, že do konce roku bude rezignovat doktor Husák na funkci prezidenta a Miroslav Štěpán opustí všechny své funkce ihned. A odstoupí ministr vnitra a František Kincl. Jde o odstoupení těchto zkompromitovaných lidí ze všech veřejných funkcí.
Tím se rozumí, že oni mají každý mnoho všelijakých funkcí. Něco se dá stihnout, něco se nedá stihnout, to je samozřejmé, že to lze s náma trvale všelijak konzultovat. A my to můžeme po dohodě tak či onak traktovat veřejnosti. V tuto chvíli nemám zmocnění, abych v této věci mluvil konkrétně, a ještě to není úplně aktuální. O odstoupení kterých osob. Samozřejmě požadavek je takový, aby odstoupili ze všeho. Víme, že nemůžou všichni odstoupit ze všeho i hned. Předpokládáme, že prezident republiky by odstoupil do konce roku, současně s ústavními změnami a s určitou menší přestrukturací Národního shromáždění. Naopak u pana Štěpána se domníváme při situaci, jaká je v hlavním městě, že by bylo velmi ku prospěchu pokoje v této zemi, kdyby opustil všechny své funkce hned. On je teprve 2 roky, myslím, městským tajemníkem a dokázal si tak znepřátelit obyvatelstvo, jako někdo jiný si nedokáže za 20 let. To jsou požadavky stávky. A způsob, jakým budou některé z nich tak či onak splněny, či nesplněny, ovlivní nepochybně průběh stávky. Ale především a hlavně ovlivní to, co bude po stávce. To je první bod požadavků. Druhý bod byl komise. Parlamentní komise, aby zjistila věc masakru. My víme, že komise bude pracovat dlouho, že to je složitý. Víme, že je při generální prokuratuře. Ale my se domníváme, že veřejnost do toho musí mít co mluvit a že by měla být jestli to jde, to nám právní poradce, máme také právního poradce, no a my se domníváme, že by bylo ku prospěchu věci, kdyby mohla být usnesena parlamentní komise už do stávky, do pondělka a že by bylo velmi dobré, kdyby nějakým způsobem, který asi by museli vymyslet právníci zvlášť, v ní byli zástupci občanského fóra a byli by to především studenti, tedy asi ti, co by zastupovali občanské fórum v té komisi. Že to je, pokud jde o komisi. Jaký je další požadavek? Političtí vězňové. Političní vězňové. To je jednoduchý. Dostanete jejich seznam. Ne, ten si nechám. Já jenom bych nadiktoval jména, protože pan Kučera jako místopředseda parlamentu má všecka sdělení vonců, která zasíláme pravidelně na parlament. Takže já budu diktovat jenom jména, abych nezdržoval. Tak počkejte. Včera bylo propuštěno asi 9 nebo kolik? Moment, já to vysvětlím, ale nebudu tady mluvit o těch případech dlouze, protože máme málo času. Včera byl propuštěn doktor Jan Čarnogurský, Jan Ruml, Rudolf Zeman, Petr Úhl. Žádáme zastavení trestního stíhání, nejen aby byli propuštěni z vazby. Trestní stíhání, pokud vím, nebylo zastaveno. Bylo oznámeno v televizi, že byl propuštěn Ivan Martin Jirous, František Stárek, ale není to pravda. Dosavad nejsou na svobodě, takže prosím vás, pište jména. Doktor Jan Čarnogurský, ty případy znáte ze sdělení VONS, má je ministerstvo vnitra, má je parlament, Jiří Ruml, Rudolf Zeman, inženýr Petr Úhl, zastavit trestní stíhání. A teď propustit z vězení a bezpodmínečně smazat zbytek trestu. Nepodmiňovat ho. Je to Josef Romr, píše si to někdo? To se nahrává. Inženýr Petr Hauptmann, Ondřej Hoch, Viktor Dedera, Michal Keller, Antonín Pernický, tedy znovu Ivan Martin Jirous, Petr Cibulka, Ota Veverka, František Stárek, ač bylo oznámeno, nebyl dosud propuštěn. Vítězslav Kokoř, Jiří Masáček, Vladan Kočí, Jakub Dubský. Na tento případ bych chtěl zvlášť upozornit. Bezpečnost rozpoutala proti nám kampaň, že stojíme za požáry v severních Čechách. Jakub Dubský, syn Ireny Dubské, současné ženy Zdeňka Mlynáře. Tudíž je tady jasná snaha říct, že všechno řídí CIA a zahraniční centrály a že my jsme proto rozvracet hospodářství a zakládat katastrofické situace. Tudíž na Jakuba Dubského zvláště upozorňuji, protože má paragraf záškodnictví a není to legrace. Bezpečnost na něj vymýšlí různá obvinění a mohl by být zavřen na 15 let.
Za škodnictví spojené s vraždou, na to je až trest smrti. Ano. Renata Pánová, Jiří Jelínek, Stanislav Pitaš, Štefan Javorský, tady dohromady 18 případů, říkám. Dejte nám ten papír. Nechte to obsat, nebo nám to dejte, aby to bylo přesné. To snad může někdo obsat, protože tady jsou k tomu stručné charakteristiky lidí. No jistě, právě, no ať je to lepší, že jo? To je dobré. Tady není žádný sekretariát? Tady není sekretářka, která by to obsala na stroji? Je. Tak to pošlete, no tak nechte to obsat, pošlete to a co se stane? Máme sekretářku, všechno zařídím. Já jen znova upozorňuji, VONS, jehož jsem členem, posílá pravidelně svá sdělení na federální shromáždění. Má je samozřejmě taky ministerstvo vnitra. Dobré. Tím je tedy vyřešen třetí požadavek. Čtvrtý a poslední požadavek, přímo stávkový, k němuž se generální stávka vztahuje, je požadavek, aby byla neprodleně respektována svoboda tisku a informací, aby nebylo státní mocí bráněno v šíření pravdivých informací a zejména, aby státní mocí nebyly vytvářeny informace zkreslené a nepravdivé, sloužící k manipulaci veřejného mínění, jak je tomu v současných dnech a hodinách. Já bych rád za nás řekl, že konstatujeme v této věci nejen tu a tam pokrok, v této věci se děkujeme státní hodně. Moci, že to konstatujeme a samozřejmě uvidíme, jak to bude dál. To asi není problém, který zasluhuje dlouhou debatu. Nebo má někdo z nás... Pan doktor Jičínský by chtěl něco říct. Pane předsedo, těm osobnostem, které by měly opustit politickou scénu, upozorňuji, že předsedou parlamentu je stále Alois Jindra, což je neúnosné. Termín neuvádíme. Chápeme, že ho musí sesadit nebo jeho rezignaci přijmout federální shromáždění, že on může podat, když by chtěl, rezignaci ihned, ale musí rezignaci přijmout teprve, až bude zasedat federální shromáždění, což nevíme, kdy bude, že ano, ale to každý ví, tomu každý rozumí. Já jsem chtěl, Vašku, studenti chtěli 2x týdně 60 minut televize. No to se může. To se patří, prostě to jenom říkám. Nechtějte to po mně dneska. No tak dobře, já to... Michal Horáček. Já jako redaktor jednu poznámku ze své redakční praxe. Šéfredaktoři a vedoucí redaktoři sdělovacích prostředků jsou předvoláváni na pravidelné instrukce na oddělení KSČ, kde se podletnou tak vedou časopisy a já myslím, že by se to mělo zrušit s okamžitou platností. Ano, to by bylo dobré, kdyby se tohle zrušilo. Já bych chtěl jenom říci k té vyšetřovací komisi. Prosím, abyste pochopili, že ji musí zřídit nějaký orgán federálního shromáždění. V dané chvíli nejspíš předsednictvo federálního shromáždění. Předsednictvo bude třeba svolat, asi není možné ho svolat na dřív než na úterý. Já si myslím, že pokud jde o... nebo ho můžeme svolat třeba na pondělí odpoledne, to já nevím, ale já nejsem tady ani předseda, ani první místopředseda federálního shromáždění, který by mohl svolání zajistit, protože počet místopředsedů má určitou posloupnost. Myslím si, že komise by měla být vybrána z představitelů všech politických stran a ústavně snad by se věci daly řešit tak, že by se jejího jednání, protože náš jednací řád nedovoluje, aby bezprostředními členy komise byl někdo jiný než poslanci federálního shromáždění požívající obecné důvěry, aby se představitelé studentů, případně vaši představitelé jednání komise zúčastnili, aby viděli, jak jednáme. Mohl bych na to odpovědět? My se nechceme dělit na představitele studentů a na představitele občanského fóra, my je reprezentujeme... No to je jedno, tady představitele občanské veřejnosti. Ano, my samozřejmě... Občanské fórum, když půjde o tuto věc, tak delegaci pozorovatelů složí převážně ze studentů. Ale chtěl jsem říct něco jiného a důležitějšího. Všichni jsme v této chvíli pod kontrolou veřejnosti a záleží-li nám na pokoji a pokojném dalším vývoji, je
je strašně důležité ty věci včas zveřejňovat. Veřejnost uklidníte tím, že co nejdřív zveřejníte cokoliv, byť třeba jen, že předsednictvo má v úmyslu komisi sestavit. Ono ji samozřejmě nemůže i hned sestavit. Chápu, že při té současné přebyrokratizované podobě státní moci to nejde okamžitě. Ale když aspoň ten úmysl zveřejníte, veřejnost se uklidní. Mohl bych stanovisko. Vy jste si řekli svoje, abychom měli dál, aby to mělo trochu nějaký rytmus. Doktor Jičínský chtěl ještě nějakou poznámku? Doktor Jičínský ještě chtěl něco. Já jsem chtěl říci, že jednací řád umožňuje, zástupci společenských organizací mohou být členy komise parlamentu. Takže můžu? Ano, jistě. Můžu. Tak, prosím vás. Já bych byl rád, kdyby mezi námi trošku ta rezolutnost byla mírnější. Já totiž nemůžu. A nikdo v tomto státě nemůže zaručit tyto požadavky zítra. Nemůže. Všecko má svůj nějaký... Máte tady právníky. Já právník nejsem. Ale tolik vím, že u některých věcí musí být zachován právní postup. Tak prosím vás. Husák, prezident. O tom přece nemůže rozhodovat Adamec. Ani o tom nemůže rozhodovat vláda. Dobře. Já jsem vyslechl vaše připomínky. Já je na příslušných místech uplatním, zvážíme, za týden nebo za nějaký čas se setkáme a já vám řeknu, jaké je k tomu stanovisko. Ale prosím vás, netlačte na mě. Zítra, abych... To ne. No ne, prosím, aby bylo mezi námi jasno. Vedeme řeč mezi sebou, ať se dohodneme na postupu. Husák byl do konce roku. No dobře, ale já vím. Já nevím, jestli to právě jde do konce roku. No tak prosím vás, chceme řešit věc a budeme si dělat princip do konce roku. A když se nedohodneme, tak jdeme z nedohodnutí. No to je škoda přece. Hledejme společnou řeč. Nic se nestane, když to nebude do konce roku, když to bude v lednu. No, co se stane za hrůzu? Když národ bude vědět, že se to bude řešit. To, co říkáte vy, pane Havel. Řekneme národu, že se věci budou řešit, ale nechtějme porušovat zákon, ani z vaší strany. Prosím vás, respektujme zákony. Jsou to zákony naší republiky. Všichni říkáme, že ji máme rádi. Držme se toho. My to, pane předsedo, všechno respektujeme. Pokud zazní vzrušený tón, omluvte to tím, že jsme v jakési permanentní práci. Za druhé, případ Šludra Štěpána byl vyřešen. My jsme celé předsednictvo strany podali demisi. Bylo přijato, bylo posouzeno a je nové předsednictvo. Dneska zasedá večer ústřední výbor. Bude dál věci posuzovat, řešit. Štěpán nebo soudruh Štěpán byl z funkce vedoucího tajemníka odvolán. Končí. Ale zůstal v předsednictví. Ale není pravda. No tak, vy to říkal. Dneska to bude přeci, dneska plénum. Nechci vás přerušovat. Myslím, že zbytečně bychom o tom mluvili podrobněji. Jde o to, že pan Štěpán je zároveň i poslancem. Myslím, že člověk jeho typu nemá být poslancem. Nechceme, aby podal demisi do zítřka. Myslím si, že Štěpána můžeme teď... Prosím vás, já mluvím, co se konkrétně děje v těchto dnech a v těchto hodinách. Soudruh Štěpán včera podal demisi. Je z funkce vedoucího tajemníka odvolán. Dneska zasedá řádné, teda mimořádné plénum ústředního výboru strany, bude věci posuzovat. Já připomínky, které tu byly řečeny, budu tlumočit. Přece pochopte, nemůžu nic víc dělat. Za třetí, Kincl. Musíte nám nechat posoudit. Prosím vás, ano? Každý ministr nese zodpovědnost za svůj rezort.
Ale snažme se vždycky, abychom byli ve svých rozhodnutích spravedliví. Abychom neublížili někdy člověku za něco, za co nemůže. My jsme to nechali prověřit. To je taky záležitost vnitra ČSR. Tyto zásahy dělalo ministerstvo České republiky. I když mi můžete říct to, že je jedno české, nečeské. Kincl je jednou federálním ministrem, patří mu to. Ale prosím vás, já vždycky bych chtěl ve svém životě a snažím se o to, abych byl spravedlivý. Ale nechtějte po mně zase zítra. Víte, nesmíte mě tlačit do kouta. Do věcí, které já nejsem schopen. Já jsem čestný člověk. Já se nenechám vtlačit do věcí, které nemůžu splnit. To vám říkám na rovinu. Já jsem ochoten se ve středu nebo kterýkoliv jiný den sejít a ve věcech se znovu poradit. Ale prosím vás, jen to, co je v mojí kompetenci. Já nemůžu tu jednat za všecky. Vy máte asi další body, ale mohl bych přímo k tomuto bodu něco říct? Ano. Jestli jste snad získal dojem, že vás tlačíme, tak to je chybný dojem, my vás k ničemu netlačíme, my se jenom domníváme, že je v zájmu této země a pokojného vývoje k lepším poměrům, aby se trošičku zrychlila práce všech struktur. Já souhlasím. Oni jsou strašně pomalí. Ano. Všichni a jsou strašně složitý ty struktury. A to není tlak, to je vyslovení zájmu veřejného. Pane Havel, kdybyste seděl na tomto místě a v té funkci, byste možná použil, vy jste spisovatel, možná lepší výraz, než že tlačíte. Dobře, mě napadl tento výraz. Můžu pokračovat? Ano. Tak prosím vás. Jsme tu proto, soudruh Kučera se pokusí se mnou udělat to, aby byla komise založena. To se dohodneme potom, aby urychleně případ posoudila. No, ale já mám ještě jednu prosbu na vás, jestli taky můžu. Dáte vy mi určitou garanci dneska na manifestaci, že půjdete svorně s náma, aby skutečně ztráty byly co nejmenší, aby lidé opravdu dělali? No, to už jsme řekli, no, že to je náš zájem, ale musíme si to napsat, proto nemáme moc času. Souhlasím. Ovšem, pak, když se nedostáváme k dalšímu, což je asi velmi nepraktické, abychom o tom mluvili teď, pak bychom chtěli se sejít co nejdřív znova. No dobře. A mluvit o tom, co bude po stávce, co bude v měsíci prosinci a podobně. Kdy považujete, přátelé, prosím vás pěkně, z naší strany za nejvhodnější se sejít? Před stávkou nebo po ní? Zítra. Zítra nejradši, já myslím taky. Zítra dopoledne. Já myslím taky, protože... Pane Havel, poslechněte mě. Udělejme v úterý zkoušku. Bude po stávce, zhodnotíme si to. Řekneme si, jak se nám to podařilo. A můžeme na té manifestaci tedy veřejně říct, že v úterý se znovu scházíme? No jistě. A pak ještě se musíme domluvit, co s těmi studentami. Tak prosím vás, bude to Československo zemí horší než rozvojové? Tak studenti nebudou chodit do školy, herci nebudou hrát, no teď budeme vypadat tady jako někde, já se nechci vyjádřit, abych některé se země nedotkl. To dneska... Cesta je prach a štěrk a udusaná hlína a šedé šmoury kreslí do vlasů. Já bych myslel, abychom dali slovo Václavu Malému, protože on moderuje celou manifestaci. No dobře. Ovlivňuje její průběh a její vyznění a je v tuto chvíli možná z nás nejdůležitější. Já jen bych apeloval, jste chlap, jak jsem poznal, na vaše lidské srdce a to máte v kompetenci.
Chce se sem dostat Pavel Landovský, Jiří Grůša a Karel Kryl, tak aby dostali na hranicích vízum. Včera přijel Jaroslav Hudka, lidé byli nadšení a sám jste se mohl přesvědčit, že to nevedlo k žádné bouři. Tak tohle snad z humanitárních ohledů by šlo okamžitě. Hudka nám pomohl, že se tam neumačkali lidi, protože vnesl takovou pohodu a takovou lásku a takovou radost a ty davy se takhle... A Karel Kryl, já nevím, jestli to víte, on volal mamince, že sem přijede už zítra na manifestaci a její srdce tu zprávu neuneslo a ona zemřela. On je v zoufalém stavu a nevíme, jestli ho sem dostaneme nebo ne. Dobře, on sem chtěl jet. Ale kdyby Gruša, Landovský a Kryl mohli, já jsem to chtěl říct zvlášť bokem, protože jsem myslel, že nemusíme tyhle věci všichni projednávat. Řekněte si termín, hodinu. V úterý jsme se shodli, řekněte si hodinu. My sice máme stávku, ale my bychom tu stávku, myslím manifestační stávku, nejlépe manifestovali tím, že bychom zasedali. Třeba. No, já nevím, jestli s tím souhlasí ostatní. Ale vy máte stávku v pondělí, ne? To má být úterý. V pondělí. Promiňte, mě už špatně funguje mozek, my mluvíme o úterku. V úterý v 11 tady, ano? Platí. Pane Havel, prosím vás, věci, které se týkají prezidenta, si myslím, že by se nemuseli publikovat. Je to přece hlava státu. Nevím, jestli je to důstojné. To je věcí mezi námi. Můžeme o těch věcech, ale já bych to nepublikoval. Jedná se o hlavu státu. Prosím vás, mnoho lidí si pana prezidenta jako funkce pana prezidenta váží. Vysoce váží. Já znám celou řadu lidí, kteří v této zemi neuznávají nikoho jiného než pana prezidenta. Snažíme se trošku zachovat i určité dekorum. Vůči minulosti určité věci. Já bych rád ujistil pana předsedu vlády, že jakou zkušenost se s pečkou novinářů už máme, speciálně já, protože mě pronásledují furt, že? A že už umím říct no comment. Ale jinak si myslím, že bychom opravdu teď tu hlavu státu měli nechat mimo hru. Protože jakmile, podívejte se, ať jsou věci jakékoliv, já si na prezidentovi vážím jednu věc. Že u nás nedošlo po roce 68 k tomu, k čemu došlo v Maďarsku. A to, myslím, je jedna z velkých zásluh, že nepřipustil žádné procesy. To, na čem jsme se dohodli, bude zítra v tisku. Pane Havel, já prosím. To je resumé, já potřebuju ty studenty. Ano, samozřejmě, že to bude v tisku. My jsme se domluvili s tím, že nevedeme kabinetní tajná jednání. Pokud jde o tato jednání, tak jediná trošku choulostivá věc je hlava státu. To zvažte, ano. My se poradíme sami. Já vás o to prosím. Zvažte to. Posuďte. Já bych to nedával z takového trošku... Pane Hane, a nejde to udělat v takové obecnější formě? Říct, že samozřejmě budou zvažovány i státní funkce. My nalezneme mlhavou formulaci, ale musíme se poradit. Má to trošku takovou delikátnost. Zvažte to. Já jako spisovatel vím, že se lecos dá říct, aniž se to přímo řekne. Jinak bych chtěl poprosit, že bychom to mohli ukončit, protože vy se chcete připravit, my se chceme připravit, já tam na Letnou jedu. A mohl byste tam být včas, aby... V kolik řeknete? V kolik tam má být? Ve 2 hodiny. Ve 2 tam budu. Ono to začíná ve 2, ale bylo by... Ve 3/4 tam budu. A v úterý 11 hodin pokračujeme. V úterý v 11 pokračujeme. Tady. Tady. Tu nemáte moc pěkné podmínky. Když tam máme v tom kamrlíku stát, tak si připadám hrozně. Nechcete jinde?
Zajistíme v této budově jinou, důstojnější místnost. Ale ne, to já jenom jako... Vybereme nějakou jinou místnost. Myslel jsem si, že když nás pozvete na první dialog, Lepší než Laterna, ne? že nás pozvete do trochu lepšího prostředí. No, my jsme si mysleli, že nás zvete vy. To je naše vina, že jsme nic lepšího nesehnali. Strana socialistická bude tak hodná a sežene něco. Kdybyste neodmítali, já vás pozvu k nám. My jsme byli teď u vás, pojďme k nám. Není tam takové studené, chladné prostředí? Ale není. Z oken na vás foukat nebude, jak na mě tady. Ve Strakově akademii. U vás. Prosím, na předsednictvu se domnívám. Prosím vás, ministr tady Čalfa, on to s vámi potom už dohodne, jo? Ano. Můžu končit? Děkujeme pěkně. Děkujeme. Děkujeme. A ještě došlo, tento den byl Adamec celým shromážděním vypískán. Neměl šanci promluvit, nedali mu možnost promluvit. Ale hned zápětí další den, 27. listopadu, proběhla opravdu generální stávka všude, i u nás v Ružnově mimochodem. A v pátek, již v pátek 29. listopadu na slavnostním shromáždění federálního shromáždění na Pražském hradě byl Václav Havel zvolen jednomyslně československým prezidentem. Studenti vysokých a středních škol ukončili generální stávku. Tolik k dějinám. A já už jenom mám povinnost, abych vám představila ty, kteří se ujali toho čtení, kteří to opravdu neměli nacvičeno. Takže Václav Havel, David. Ladislav Adamec, Luboš Kvapil. Bohuslav Kučera, Tomáš Pojeta. Zdeněk Díčinský, Tomáš Hofman. Petr Čepek, Petr Terk. Martin Mejstřík, Tomáš. Mám tady 3 Tomáše, tak se mi to plete. Václav Malý, Ladislav Cmíral. Obrovskou roli, dvojroli Václava Klause a Michala Horáčka. A jediná žena, která tehdy opravdu s nimi zasedala, Eda Kryseová, Alena Kudláková. To je vše. Celý program připravila paní Jarka Mikulášková. Uvést na pravou míru. Vymyslela to Kristýna Kosová a já jsem se této role ujala. Zas rozhoráš kruhem tu
prstem a sklidíš svůj chléb. Pátej, vyhnáče z míst, kde jsi žil. Pátej na 1000 mil. Přejdi Jordán, řeku všech nadějí. Jednou najdeš snad místečko k spánku, chleba a slánku, teplo a klid, vždyť musí se žít.